A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Robert Jaškov. Robert Jaškov je divadelní, televizní, filmový herec a taky jsme se nedávno potkali při nějaký práci. Mně se na vás, pane kolego, líbí, že vy jste jeden z těch, co taky má ten úděl hrát často nepříliš charakterní typy. I když hrajete charakterní, tak hrajete až chorobně charakterní, ne? Většinou ano, většinou jsou to tak neskutečně pozitivní postavy. Že to jako jsou vlastně nenormální. Nenormální, až, no. Ale to je jeden pól a pak je ten druhý pól, jsou to absolutní hajzlové a v tom máme zkušenosti. Dokonce právě jsme se potkali na seriálu, že jo, na jiný stanici a tam jsme taky byli oba hajzlové. Oba hajzlové, ale já jsem vás tam původně chtěl nějak zabít, ale bohužel se mi to nepovedlo. To jsou takové naše herecké setkání s těma lexichtama tady. Co naděláte, ale já jsem trošku hezčí, teda myslím. Jako kterou část myslíte, že máte hezčí? Od pasu vejš. Jo? No, tak tam možná. Ale... Prosím vás, to Jaškov s tím dvojitým na konci vypadá, že máte teda polský předky, ne? Ano. Jo, ano. Čili pan otec byl polský původu? Pan otec byl Polák, jo. Ano, čistý. A vy jste ale se narodil kde? V Trutnově. V Trutnově, tak to není z Polska daleko. Není. On tam právě jel za prací a to potkal maminku, která je napůl Maďarka. No na druhou stranu, vy na to, jak vypadáte, což je osud nás, co vypadáme takhle jaksi negativně, jsme dobří lidé, že jo? Ano. Čet jsem, že i vy jste takovej. Já jsem dobrý. Takový spořádaný otec vlastně. Spořádaný dokonce otec. Kutil jsem někde čet. No, tím já pohrdám trošku. Pohrdáte. No jo, tak ale já zase aspoň si nemusím zapínat servisní techniky, aby mi v noci přijeli zapnout kamna třeba. V noci? Když je tam to tlačítko kamna. On, off, nebo něco takového. Zapínají automaty všecko. Jo, dobře, no vidíte. V noci nikdy... zapínáte kamna? A na noci je to nezdravý, to nevíte? No je jenom v koupelně to topení v podlaze. No. To je lepší na noc, to je pravda. A vy si na noc zapnete topení v koupelně? No, když třeba přijdu po noci z představení, tak mě nezábly nožičky. No a proč si to zapínáte manuálně? Jako? Bože, ono to je vypnutý. No a tak to proč nepoužijete dálkovej spínač? To já to neumím. Tak... Jo, takhle. Hmm. Proto jste kutil. proto radši ze dřevem a tak. Takže... A vy jste opravdu takový ten šikula jako chlap? No, jestli to mám takhle říct, tak jo. No, jako vyrábím si, protože ty věci, co se prodávají no, v obchodech, jsou buď to hnusný nebo drahý. Takže já si radši vyrobím sám. Ale jako, jak daleko to jde, ta vaše postele, šikula? Židle, stoly. Si děláte sám? No. Vy si děláte sám židli třeba? Mm. A jak víte, jak má být vysoká? No normálně vezmu metr člověče a změřím si to, ne? Jako tu už, co máte doma? Třeba, no. No třeba máte doma blbou židli a kvůli tomu pak děláte všechny židle blbě? Ne, nemáme ani jednu blbou židli. Ne? Ne. Měli jsme blbej stůl, hodně vysoký, a pak jsme ho radši seřízli. Prosím vás, a co mě pak ještě ohromně zaujalo, to teda jsem koukal, vy se věnujete nějakému sportu, o kterém jsem v životě neslyšel, dokonce nevím, jestli je to sport. Kulečník. Ne, já jsem čet jiné. Kulečník to je jaksi standard, vysoký standard. Ale tohle se jmenuje, jak se to jmenuje? Jmenuje se to Woodkopf. Woodkopf. Dřevohlava. Jako. Dřevohlava, ano. No, a, to... no dobře, ale já z toho, co jsem čet, tak jsem se dočet, že jde o nějaký souboj prkenej, nebo co to... No, prkenej, ano. Podle mě to souvisí s tím kutilstvím asi. Trošku, ale úplně ne, ty prkna jsem si nevyráběl. Sám je to takový sport, abych to trošku přiblížil, který souvisí, spočívá v tom, že dva lidi si na hlavu nasadí fošnu, prkno 2 metry dlouhý, a ten jeden tomu druhému se snaží to prkno z té hlavy sundat. Ty krátce... Počkejte, neřímně řekněte, kde jste přišel na to, že to je sport? No, kdybyste někdy viděl ty kebuláče, který se toho sportu účastní... Počkejte, a vy jste si nepřines nářadí? No, já přines. Jo, oni říkali, že vám řeknu, abyste si vzal nářadí. Přines. Jo, prosím vás, přineste nám nářadí tady Roberta. Někteří hráči předvádí tak neskutečné sportovní výkony u tohoto sportu, že jsme si řekli, že to asi musí být sport. Tohle je ono, jo? Ano.
To no je, a počkejte, to je, pravidla jsou teda, vy jste to pravidla jsou taková, že já si nasadím fošnu na hlavu, vy si nasadíte fošnu na hlavu. No uvidíme, uvidíme. A jeden druhýmu se musíme pokusit tu fošnu z té hlavy sundat, ale jenom fošnou, nesmí se rukama, jenom prkno, prkno. Takhle to znamená, vy máte prkno na hlavě, já mám prkno na hlavě a teď se snažíme prknem prkno sundat dolů. A komu to prkno spadne z té hlavy dřív, tak ten má ten ztrácí bod. A nějaký potvrzení na to, že to je skutečně sport, máte? Máme, máme. My jsme zapsaní jako Unie Woodcop, máme náčelníka kolegu Ivana Řezáče, herce, já jsem v radě starců. A vy máte soutěž nějakou? Nebo? Máme mistrovství světa, každý rok se koná na Klamovce v parku. Na Klamovce. Kousek od vás to znáte. Výhoda toho sportu spočívá v tom, že se dá hrát v podstatě kdekoliv. Je jedno, jak je ten plat velký. No stačí, když je ta místnost větší, než to prkno? Nebo no ten trošku, prostor. Stačí o kousek. No a když se tam ty dva lidi vejdou, tak můžou hrát. Dobře, a tak to se hraje do té doby, než jeden na to druhýmu schodí? Nebo on ani se třeba nemusí dotknout, on to tomu druhému pitomcovi spadne z hlavy stejně. A jakmile to jednomu spadne, tak ten tak se vyhrává. Hraje dál na dva vítězní se hraje. No. Na dva vítězní a ten, kdo vyhraje dva vítězní, no, postupuje. No, no. Postupuje dál a pak v finále se hraje na tří vítězní a já jsem už to finále několikrát tak vyhrál, takže... Jo, kolikrát jste vyhrál? 8krát, já jsem 8x7 mistr světa ve Woodcopu právě. No tak já jsem, nebo tenhle sport ještě nezavadil, ale rád bych si tak to zkusil. Tak pojďte zavadit. Tak, že bychom si dali malý utkání. Když už tady máme takovejhle pěkný plac, tak já myslím, že... Klidně no si pojďte to dolů, klidně si to držte rukou, jestli chcete, to je jedno. Jak držte rukou? No tak stejně to tam neudržíte hnedka ne poprvé, aby vám to nespadlo, že jo? Co to děláte? Jako? No já prostě teďka můžu takhle jít, teď se můžu pod tím prvním takhle to máte z toho, jak jste ten kutil, že jo? Tak no vy takhle teď, furt nosíte si já, materiál na stavbu. Jdu, tak já se jenom... Počkejte, moment, počkejte. Já nemám takovou plochou hlavu. Tak, můžeme? No a teďka, když to musíte to... Ready? No, okay. No a pak, že to není sport, že jo? Viděl jste to, co jste... Ne, počkejte, ale ukažte ještě jednou, jak se s tím... No s tím prknem si můžete třeba i jako lehnout na zem, když na to přijde. Nesmí vám sklouznout, můžete si sednout, můžete cokoliv. A potom, když jako chcete soupeře opravdu vyvést z míry, no tak si uděláte... Tomu se říká vrtulník v naší terminologii a jdete. To je fantastický sport pro někoho, kdo má... Já si z toho doma udělám police zítra. Z tohohle. Ne, ale je to fantastický sport pro někoho, kdo má tělesnou vadu, že to takhle může krásně jako... využít jako přednost, že jo? Ale já jsem si říkal, tak vy jak nosíte furt ten materiál, tak jste to natrénoval zřejmě. Mohl bych se pojít, a vy zase nemáte tak plochu tvo? Ne, nemám. Trápilo vás někdy, že hrajete bezcharakterní role? Ne. Ty charakterní jsou na prd, to je na nic. No, to, není to tak zajímavý herecky, i když pozor, z hlediska potom ctitelek a podobně, tam určitý nedostatek je u těch negativních. Není, ty ženský stejně mají vždycky radši hajzly. No, ale nejdřív si o nich chtějí myslet, že to hajzl není tak úplně. Takové tak jako přece jenom máte zlobílek. Trošku víc, uznávám zkušenosti, ale já mám zatím zkušenost takovou, že vždycky čím větší hajzl jsem byl, tím víc jsem měl reakcí. Jak jste na tom v elektronice a moderních technologií? Moderní technologie, no mám dva mobily, teda jeden je v opravně a druhý se mi vypne při každém dotyku, když se ho dotknu, tak se vždycky vypne. Ale jinak si s nima docela rozumím to, jo. No ale to jsou tyhle řemeslný typy, oni pak mají handicap zase. Já jsem z té druhé strany, víte? Jo. Moderní technologie. A proč tady teď nemáte ten laptop nějaký nebo něco? Nebo ten na tablet, vás ho nepotřebuju. Nebo tu tabletu. Jsem věděl, že přijde řemeslník, ale no tak. Mimochodem, ano, řemeslníci jsou taky přistavení, který hrajeme. Tam hrajou elektrikáře na slovo vzatýho. A vy umíte i takový ty věci, ty mě nikdy nešli třeba, aby něco těsnilo? Já jsem použil vždycky teflon třeba, moderní materiál. To ne, to musíte jinak, tak si potom vzadu sedne, mám to vysvětlit. Ne, já už nechci. Nechcete. Už tak... Ne, ale dlouho jsem si říkal, že bych to zkusil, použil jsem teflon, nebo konopí a takový. Nikdy to ne, vždycky to teklo. To ne, to musíte jinak. Ale proč říkáte hned tak ne, já to dělal jako všichni. To už ten konopí, už to už dneska na to. No já vím, tak je to škoda to tam dávat, že jo. Ale...
No ne, to máte mý fumivadle, že jo, ale... Dneska se konopí kouří. No právě. No ne, ale já jsem to dělala proti závitu, jak říkají takový. A nikdy mi to netěsnilo. To nevadí, teď máte prostě ty lidi, kteří vám to udělají. Ne, to jo, ale no. Zajímalo mě, čím to může být, jako, jestli to no, opravdu... jste levej asi. Jsem levej, no. Že jo. A já jsem si všim, tyhle ty šikulové údajný se vždycky povyšují jako blázni. To není pravda, no. To není pravda, to není pravda. Vždycky. Já jsem skromný kutí. No to opravdu. Jsem viděl. A vždycky říkali, to si to neumíš omítnout. To a nebo... ne, no tak některé věci taky nemůžete udělat úplně všechno sám, jako samozřejmě. Nic elektriku. To nedělám sám. No, tak no já si povolám odborníky a auto si taky umíte opravit. Jste šťastný člověk. No, auto to už dneska ne. To už dneska ne. Trabanta jsem si ještě opravil, to bylo jednoduchý, že jo, ale... Ale dneska už se tam strkají zásuvky a ono vyjede. No, takhle to bude se vším. Myslíte? No. Tak to jsme v pocit, ještě užijte to kutěníčko. Tak já si ještě užiju, dokávat můžu šroubovat šroubky. Je hodinový manžel dneska, zavolám, on přilítne a všecko udělá. Třeba se někdy potkáme u vás. Je to možný, no. A vás bych tam zrovna nechtěl vidět, no ale to nevadí. A... Třeba tam zrovna právě nebudete, to právě v tomto spočívá. Jo, takhle, jo. V tomto spočívá, jako. Je vidět, že uvažujete dobře, jako, že víte, s čím to proto jsem se na to kutilství dal, kdyby náhodou mi to s tím herectvím nevyšlo, tak... No, ale já si myslím, že na to se člověk nemůže dát, že to buď má, nebo... Buď to má, nebo nemá, to je pravda. A vy jste to měl už jako malej? Mm. Jo. Mm. O hračku jste si opravil. No ne, já jsem se všechno naučit sám, tak jsem se naučil taky, tohle. Jo. No, vidíte. Nic, mě když se ulomilo kolečko, tak autíčko dojezdilo, jako. Já dokonce jsem musel vzít bratrovo autíčko a ulomit mu kolečko i... No, protože bylo bolestný dívat se, jak jemu to jezdí. Jemu to jezdí a vám ne. A já se nebudu traumatizovat kvůli debilnímu autíčku, že? To rozumím. Jsem ho ulomil a... No a čeká vás teď zase nějaký gauner, nějaká role taková? Gauner ne, ale Masaryk. Masaryk? Teď jsem... To je nějaký moderní pojetí, ale... No, kdybyste viděli, když mám tady ty vlasy, jako... A to je pravda, to je pravda, no. Vy jste výhodnej pro masky. Roztočil film o Miladě Horákový. Aha. A tam mám tu čest, že jsem obdržel roli Jana Masaryka. Takže jsem proto teďka začal trošku i malinko, abych... Abyste byl hudnější. Tak jsem pak za měsíc zase pojel dolů. Ale u vás byste pro maskera výhodnej typ. Jsem, velmi. S váma si může dělat, co chce. Já se můžu stát princeznou i Masaryk. Vy přijdete vlastně. Takhle, ta princezna, to bych neviděl, no, tak ale... No, hnusná princezna. Je to ošklivá princezna. Jo, vy byste taky ošklivá princezna, pardon. Kdyby z vás chtěl udělat princeznu. A tak... proč myslíte? No, tak já nevím. Tak... Naopak, já bych chtěl být krásná čarodějnice. No? A to byste byl asi. No? No? Ale... To je na vás výhoda, že jste jaksi připravený na jakýkoliv zásah. Mě maskeři milujou, protože oni na mě bez nic se vůbec nemuseli starat. Vůbec o nic. Vy jste takhle ostříhaný? Hm? Ještě něco? Ne, já jestli mám rostou vlasy jako vůbec. Souhlasí mi to takhle pořád. No. Akorát na toho Masaryka se vyholuju víc, teda jako na hlavě. Jo. Tohle, aby tam nebylo. No, vy máte tu výhodu, že když tak můžete říct, že to máte kvůli těm prknům, že jo? To na to nemá vliv. Nemá. Mě to klouzalo malinko. No, pak jste spocené asi. Nejsem, ne. Ale mám blásky. Jo, to máte. Po těch to klouže. No, proto ten sport nedělám. To znám tyhle ty plešouny, co říkají, že jim to roste a... Ale že si to teď hodně stříhají. No tak to víte, že někdo takový pan dokonalý, hledáme nedostatky, mám se... Většinou něco najde. Najde. A takovou nějakou osobní slabost máte něco? No, jako mám pro něco. Mám takový neřesti, který nebudu tady... Ale tak jednu, tak, no. Tak kouřím, no, třeba. No. Kouřím, to jste dal do neřestí. No, tak no. Dál. To asi tak všechno. Jste tak vzorný, až jste jako malinko nudnej teda, opravdu. A nesympatický bych to ne, tak. Nesympatický v žádném případě, ale kouření mám, mám spoustu nedostatků, neumím se oblíkat, neumím chodit včas, neumím... No, je toho spousta. Se to nevybavilo to třetí, jo? Neumíte se oblíkat, jako znamená co? Že čekáte na hej doma, nebo co? Ne, to ne. Že mi vlastně jedno, co mám na sobě třeba, jako, jo, no to neřeším. To, ale já to nepovažuji za nedostatek. Jsem cholerický někdy. Ale podívejme. No.
Někdy zařvu na děti prostě, někdy jsem nesnesitelný. Jako. A jak jste se tu krásně přetvařoval teďko celou? Jo, pán je vsekloun, aha. A tady jste dělal takový srdíčko, jako, že jo? Myslíte? Já myslím, že herec jste výborný. To zas tak dobrý nejsem. No já myslím, že jo. Ne. Já myslím, to, že co jo. Jsem, to, co jsem nic tady jako na vás nehrál, to bych... Ne, nemyslím takhle vůbec, že jste výborný herec. A to teď myslíte jak? Upřímně. Dobře. Robert Jaško! Tady, Roberte, je limonáda, kdybyste chtěl. Já si děkuju, jste mi zhodný, mi stačí tady ta voda. Jo, tak dobře, tahle je tady, kdyby náhodou. Já jsem skromný. No tak se nenalejvejte a vraťte tu sklenici. Skromňoušku.